Já jsem vzal příklad Německa, vlastně německé energetické soustavy. Jak to vypadá dneska a jak to má vypadat v budoucnosti s rozvojem obnovitelných zdrojů? Ten levý obrázek, to je vlastně současný stav za 2 měsíce. Vidíme, že tam světle modrá, tmavě modrá, to je vítr, žlutá je slunce. V zásadě Německo mělo původně strategii vlastně vykrýt všechny ty šedé plochy zemním plynem, rychlými elektrárnami, ukončit uhlí, ukončit jádro a v zásadě stavit, vsadit na zemní plyn a postavit rychlé zdroje, které nám budou vykrývat špičky. Ten rozvoj obnovitelných zdrojů byl naplánován tak jako tak, ale když se podíváme na ten pravý obrázek, kde je vlastně simulace z takového krásného serveru, kde je spousta zajímavých informací, agoraenergiewende.de, tak to je simulace podílu 86% obnovitelných zdrojů v soustavě. A tam vidíme, že vlastně dvě důležité věci. Za prvé, když nefouká, tak prostě můžeme mít 10 000 MW nainstalovaných nebo 100 000 a prostě energii nemáme. To je jedna věc. Druhá věc je, když fouká a svítí, tak prostě těch obnovitelných zdrojů máme tolik, že nevíme, co s nimi. Energetická soustava nechce špičky. Nechce špičky. Špičky se musí ořezat. Kdyby na každé střeše a na každém logistickém centru byla fotovoltaika a všude byl vítr a rozsvítí se sluníčku, budou hořet rozvodny a sluníčko zajde nebo přijde mrak a všichni budou chtít energii ze sítě. Takhle to nemůže fungovat, je to vlastně nemožné, fyzikálně neufinancovatelné, prostě technicky neproveditelné. A ten vodík, vlastně ta akcelerace vodíku, ta by nám měla způsobit to, že ořežeme ty špičky. To znamená, když budeme mít obnovitelných zdrojů víc, musíme je provozovat v offline režimu, off-grid režimu, vyrobíme z nich vodík a ten můžeme použít vlastně v různých druzích primární energie. Buď ho dáme do autobusu, bude na to jezdit autobus, nebo ho foukneme do trubky plynové soustavy, v nějakém poměru samozřejmě, v nějakém procentu a prostě půjde do kotle, půjde do domácností, půjde do vyhřívání. Vodík nám dává velkou flexibilitu v té energetice, a ne teda jenom elektrické energii, ale energii primární. Plyn, benzín, nafta, paliva a elektrická energie. Proto vodík. Co konkrétně, ještě otázka na vás, na tebe, Láďo, co konkrétně v tuhle chvíli v Evropě sledovat? Co pro někoho, kdo třeba o vodíku tolik neví, tak by mohl být ten etalon, respektive ta ukázaná, která platí? Co baví tebe? Začneme možná tím. No, projekty ve vodíku jsou složité. Je to, řekl bych, částečně pro velké hráče. A toto, jakoby, co bych sledoval, samozřejmě trendy v elektrické energii, jo, v backupech, to využití jakoby, těch systémů uložení energie bude jak pro rodinné domy, tak pro firmy, pro průmysl. V zásadě vždycky vznikne při diskuzi takové porovnávání jakoby baterie a vodík a v podstatě i majitelé bateriových aut by měli trošku mít vodík rádi, protože ten vodík, co si v létě vyrobí, protože v létě na rodinném domě, zrovna když nejvíc svítí, tak energii vlastně nepotřebujete moc. Jo? Nesvítíte a prostě teplo je dost, topit nemusíte. Takže to, co si vyrobíte vlastně vodík, uložíte si ho na zimu, tak z něj si můžete v zimě nabít auto. A budete mít backup prostě na pár týdnů třeba, když bude blackout, nedej bože. To bychom byli teda v politice, kam to jakoby směřuje ta energetická evropská politika. To necháme na afterparty. Ale v zásadě vodík je synonymum energie. Takže ty projekty, velcí hráči, akcie prostě velkých firm, já akciový trh moc nesleduju, kromě Plagu, takže to nebudu komentovat, tomu moc nerozumím. A my ve fondu vlastně děláme projekty na zelené louce, nebo prostě vstupujeme do projektů, který dávají smysl, který jsou chytrý, který přesně kombinují tyhle ty věci, vyrobí se vodík, napájí se z toho logistika a zbytek se prostě foukne do plynové trubky. A ty projekty jsou v začátcích.